Vítejte u Mupitalku velice lidských rozhovorů s velice lidskými hosty. Dnes je mým hostem Jan Špaček. Díky za pozvání, díky, že mě tady máte. Martine, jsem v šoku. Jak se ti do tak skromného, leč útulného studia dokázalo dostat více než 2/3 českých youtuberů s vysokoškolským vzděláním? Myslíš nás dva? Vyjmenuj tu 1/3. Ne, já jsem řekl více než 2/3, čili jsem tam chtěl jako nechat prostor. Je to možný, že jsme jediný? Nevím. Ty se jmenuješ Jan Špaček. Nedopálený cigaretě se v mnoha kulturách říká Špaček. Jak se ohledně tohle z toho cítíš? Mně se na tom, Jan, je to taková, pro mě je to výhoda. Já už jsem si zvykl jako na řadu svých handicapů, jsem se naučil je povznést a udělat z nich výsady. A tohle je jedna z nich, takže když třeba řeč stojí a nemáme se o čem bavit, tak udělám nějaký vtip jako hele Špaček a s velkým šem nebo něco takového. Prostě tak to jako zamíchám, že jo, podle situace a rozproudí to konverzaci, tak se trochu ponížím a jsem tak blíž lidem. Já jsem jednou potkal Bena Kristova a on mi říkal, že už nejsem Mikiska, ale že jsem Mikis my S-ka. A mně to nepřišlo moc vtipný a zároveň takže to nebudu využívat tady. Na tebe to taky moc nezafungovalo. Já vím o spoustě způsobů, jak tě ponížit, jestli bys potřeboval pomoc. Ne, jsou k tomu potřeba nějaký nástroje? Ne, jako ponížit tě jako člověka, ne jako nějak fyzicky tě ponížit nebo něco takového. Že nemusím být subinka, se jim říká, myslím. Vím o spoustě způsobů, jak tě ponížit, ale myslím, že pokusím z toho udělat vtip teďka, v tenhle ten moment, už si to zvládl dost sám za sebe. Děkuji. Když mluvíme o nedopalcích, jak bys říkal lidem, kteří jsou předčasně porozený? Nevím, nedo, to se něco říká takového, nedo. Já jsem přidušený při porodu. Fakt? Jako to je pravda? A jak dlouho jsi nedýchal? 2 minuty. Já znám jednoho člověka, který nedýchal 10 minut a má lehkou mentální retardaci, takže ty asi budeš mít jako 5x menší problém s tímhle. Ano? Dobrý den, pane hovoří prezident. Jasně, můžu mluvit? Nikdy. Do žemlovky tvaroh nepatří. Ne. Opravdu ne. Jasně, v pohodě. Jo, tak jo. Jo, vtipný. Tak, naschranou, pane prezidente, a hovořil prezident. Jaký máš vztah s Markem Hilšerem? Jsem jeho nejlepší přítel. Myslím si. Jako nejlepší přítel, jak hodnotíš jeho vztah k pornu? No, jako jeho největší problém. Je to nemoc? Ano, je to nemoc a já jsem jeho největší přítel, protože jsem v podstatě jako jediný na to upozornil. A to i jeho údajní přátelé, kteří to tolerujou a tají to a nic mu neřeknou, tak ti mu nepomohli, ale já jsem mu možná zachránil i život, nevím. Jaká kategorie porna je pro tebe eticky nejpřijatelnější? Já bych obecně o pornografii řekl, že v čem je to ten průmysl zdravej a samozřejmě je nemocnej ve spoustě jiných hledisek, na tom se můžeme asi shodnout v něčem, tak je zdravej aspoň tom, že jako v pornografii se netoleruje dětská práce. Proto je to tak drahý, ale že jo. Kdyby do toho byly zapojený děti, tak možná jako snížíš ty mezní náklady na 1/3 třeba? Já myslím, že nevím, nemám s tím zkušenost a já moc nerozumím penězům, ale myslím si, že tohle jako pornografický průmysl, který je jinak samozřejmě zavržení hodný, tak je v tomhle tom jako do jistý míry etický, že tam můžu být jistý, když si koupím nový mobil, tak nemám jistotu, jestli to nevyrábělo nějaký dítě třeba někde v Ázii. Mám trochu obavu, jestli je to etický, ale když, já teda ne, ale když se třeba Marek Hilšer dívá na takovýhle filmy pro dospělý, tak většinou se tam dávají velký pozor na to, aby tam jako nepracovali na tom děti. Byť samozřejmě, já nevím, jestli třeba jak to před tou kamerou a možná i za kamerou to může být jiný, že třeba tam kamerou to natáčí děti, to nevím, ale... Já zase nejsem expert úplně na politiku, ale pamatuju si, že počítači jednoho z významných politiků českých, tak se objevilo nějaká pornografie, na kterém pracovali děti, myslím. Ano, ano, správně. Při výslechu není možné používat termín výslech, pokud je vyslýchaný hluchoněmý. Otázka? Jak na to reaguješ? Mám rád, nemám, moc mi nechutná ketchup. Ketchup není úplně moje oblíbená věc a
vlastně se tomu dost tím, že je to tak populární přístroj do jídla. Já občas říkám takové zajímavosti o mě, jako který nikdo moc netuší v momentě, kdy mám pocit, že ta konverzace moc nikam nespěje, tak to chci jako zachránit tímhle způsobem. Souhlasíš s tím, že ženský orgasmus mýtus nebo na každém šprochu pravdy trochu? Zajímavý je, že čím dražší ten ketchup je, nějaký ty luxusnější značky, tím méně mi chutná. Takže já většinou ocením, byť ten ketchup fakt nemám moc rád. Mají G-bod, všechny pohlaví, nebo je to čistě výsada těle ze samotností? Takový ten velký ketchup, taký ty červený plastový pixle, co... Mě by zajímalo, jestli tě napadlo někdy, že jablko nepadá daleko od hlavy. Víš, koho tohle to napadlo? Nevím. Víš, koho napadl tohle ten člověk? Nevím, tak spousta lidí třeba nebyla v plánu napadnuta, jako že by někdo napadlo ho, že nějaký lidi vzniknou. Policie to když taky neví. Ideálně, pokud něco o tomto případu víte, tak se obraťte na příslušné orgány. Kovyho nejúspěšnější video je parodie na Despacito z 12 milionů zhlédnutí. Měl by se za tohleto video omluvit podobně jako prezident Pavel za svoji minulost v KSČ? Individuální omluva nestačí, stejně jako Petr Pavel bys to měl odpracovat. Parodie na Despacito se nerovná 4 letům v KSČ. To je jako třeba, nevím, účast na politickém procesu. Jo. Závažností, takže nevím, jak se to může odpracovat. Může pouze možná prosit o odpuštění. Prchnout do Brazílie. Ano. Gustav Husák na smrtelné posteli přijal Krista. Měl jsi Dalaj Lama víc ověřovat, s kým dělá rozhovor? Ano, bohužel spousta důchodců naletí takhle snadno na možná dobře vypadající mladí lidi, kteří pak ale mají třeba nějaký jiný úmysl. Ale já jsem četl, že ten příští Dalaj Lama, který už se jako narodil, tak on už je nějak jako v čínském zajetí a oni ho jako nějak vězní, takže dost možná už... Číňani jsou dobrý s informacemi a počítačema. Přesně, takže možná už Kovyho k tomu novému Dalaj Lamovi nepustí, až teda ten se reinkarnuje ta duše. Co bys řekl lidem, který tvrdí, že Kovy je všechno, čím by Jan Špaček chtěl být? Nedávno jsem viděl reklamu na Kovyho Instagramu na nějaký produkt na pleť a reálně chtěl bych být uživatelem tohle produktu, protože nevím, jestli to vidíš, nemám takový občas jako problémy, takový jizvy na pleti a nevím, jestli ty, co bys mi ty doporučil? Jak jsme se domlouvali, že tam teďka dáme tu reklamu, tak jsem chtěl být jako interaktivní. Na Nivea je nejlepší přítel. Ono je bylo asi lepší, bychom z toho domluvili dopředu, než začneme natáčet a neskoušeli to jako dělat autenticky před kamerou v přímém přenosu. Ještě, že to můžeš pak vystřihnout. Tenhle ten segment se jmenuje, já ti položím otázku a odpovíme oba dva najednou. Otázka je, se kterým politikem by si chtěl strávit zbytek života na opuštěném ostrově? A budeme to nějak počítat? Jo, 3, 2, 1. Marek Hilšer? Jsi chtěl říct Marek Hilšer? Mm-hmm. Proč? Protože tě zachránil život. Ne, protože na opuštěném ostrově není připojení k internetu, takže bych jemu zachránil život, kdybych ho tam vzal. Který politik má nejhezčí duši? Všichni, zákonodárci, asi, nevím, já nechci si vybírat moc. Ale jeden politik má nejhezčí vlasy. Adam Vojtěch. Ty a Andrej Babiš, máte stejný typ postavy, to je Hruška. Máš nějakou nejoblíbenější vychytávku od Ládi Hrušky? V Řecku jsem jednou byl a tam měli hrozně takový široký záchodový mísy a já jsem měl výhodu. To je další teda story toho, když máš pocit, že to někam nevede? Ne, to jsem měl jako výhodu díky té své postavě, že jsem jak kdyby neměl problém se udržet na té míse, že byla moc široká. No a ta vychytávka Jana Špačka, ne Ladě Hrušky, ale. Ne. Takže jsi mi neodpověděl na otázku. Jo, okej. Okay. O tobě se říká, že jsi novodobá česká soda. Mhm. Ne, to se říká o tobě. Je to tlak? Na to, abys to ukončil třeba po první sezóně? Jakože pak už se nikdy nestaneš nějakým symbolem toho, o čem se bude mluvit dalších 30 let třeba? Vzhledem k úrovni těch vtipů, co byly na začátku tohle rozhovoru, jsem čekal, jako, že to bude o tom, jako, jestli na ně vyvíjený tlak, jako na zátku od sodovky. Překvapil jsi mě, že tohle jako tuhletu jako snadnou kořist si neulovil. Svým způsobem tohle to byl celou dobu plán. Vážně? Mm. Tak pojďme znovu, já budu dělat, že jsem to neřekl.
Česká soda je pořád, ale zároveň je to, dalo by se říct, nápoj. Máš pocit, že je tady na tebe vytvářený tlak jako na víčko u sodovky? A teď mám říct ano nebo ne, nebo jak, ať, jak to má pokračovat? Nejlepší by bylo, kdybych se jenom tak jako pochechtl a mlčel. Ne? Pro ten pořad? Neděláš tohleto, ale děláš jako... Já jsem v dětství nebyl kojen. Je bradavka v podstatě brčko? Když už se tam zeptal, ano. Reálně, tvůj děda je Ladislav Špaček. Jak moc je vidět, že některý ty odpovědi mám připravený dopředu a jiný vůbec? Já potřebuji, abys tady začal fakt fungovat. Mi přijde, že to budeš nezodpovědně. Lásku můžeš dávat i brát, ne získávat, tak brát lásku nelze. Brát lásku lze v podobě substancí různých.